myslím si, že tady toto není na místě, nějaká ta impertinence a zlehčování situace. My se připravujeme tak, aby jsme byli kvalitní, aby jsme předváděli fotbal, který se tady moc líbí, abychom byli po zápase spokojení. A ve všech případech říkáme, že doma nehraje roli, že dohraje proti nám. A snažíme se soustředit se na sebe. Výkon na Dukle už nestoupající tendenci oproti těm předchozím zápasům, ale pořád to nebylo ideální, takže chceme, aby jsme zítra byli mnohem kvalitnější v řešení finální fáze a abychom chtěli nějaký ten naším pravotním úkolem. V tom prvním kole to mohla být nějaká nervozita, že to je první kolo, už to bude pryč, nebo tady může být zase nervozita, že to je první domácí úkolem? Já věřím, že atmosféra, která bude na stadioně, pomůže veškerou nervozitu střebat, takže ten výkon bude už herně podobný druhému poločasu na Dukle. A tak, jak už jsem řekl předtím, že bude lepší řešení finální fáze. No a pravděpodobně to bude podobné utkání jako na té Dukle, že paní chce taky betonovat, takže bude asi důležitý dát ten první gol. Na Dukle Dukla chtěla hrát fotbal, chtěla hrát ofenzivně, první počas se o to snažila, ale myslím si, že to s tou kvalitou v kombinaci jsme Duklu přitlačili k větší defenzivě, no, vlastně k nižším postavením bloku, a proto i ten druhý počas měl větší převahu. Od Baníku neočekávám, že by byl tolik aktivní jako Dukla, že by chtěli hrát tolik dopředu, ale zase o to víc si myslím, že mají nebezpečnější breakový hráče než Dukla. Mají Šenkeříka, mají Krauta, mají Ferenčík, se jmenuje Ferenčíka. Takže tyhle hráči jsou určitě nepříjemní, si než dopředu. A dokázali to i doma s Teplicemi, kdy hráli taky zataženýho bloku a dostali se do 3-4 breakových situací, které skončily 3 góly. Když ty dva, aby se odvalo hned po prvním kole, jak se stalo v Ostravě, tak jestli vás to překvapilo a jestli to pro vás může být výhoda, nebo nevýhoda, že má Baníkové trenér? Tak jestli mě to překvapilo, tak já vím za kulisní ty tady z Ostravy, co se tam vlastně v přípravě dělo, takže překvapilo mě takhle, že to bylo po prvním kole, ale dalo by se říct, že jsem to očekával, a jestli to je výhoda, nevýhoda, tak je těžko říct, no to uvidíme po zápase, ale já si myslím, že spíš nevýhoda, protože přijde nový trenér, nový impuls, to se ostatně říká po každý, že jo, ale uvidíme, jak to na ten manšaft dopadne, no. I když trenér Malura není nový, protože ten se tam pohybuje celkem často v tom Ačku, v tom Bčku, takže tam se dobře znají, takže já si myslím, že nevýhoda. Měl otázku na Adama, to derby moravský vnímáme jako takový speciální zápas, aspoň tady z pohledu těch fanoušků, asi i z pohledu fanoušků Baníku, pro který to je Olomouc nejbližší soupeř. Vnímáte to teda třeba pro mě? Jakože jestli to je pro mě derby? No jestli je to derby, jestli je to speciální a v čem? A to by mě taky zajímalo, to je dobrá otázka. Tak určitě je to speciální, protože je to kousek, že jo, a z Olomouci vlastně se setkáváme už vlastně od dorostu a je to vždycky to byly takové věcované zápasy, takže já to beru speciálně, protože jsem tam vlastně působil teďka před sezónou a uvidíme, doufám, že to pro nás, pro Olomouc dopadne dobře. To třeba těžký se najednou to myšlení přepnout, vždycky od věky rivalu, Tak já jsem takový zápasů, kdy jsem hrál proti vlastně klubu, z kterého jsem odešel hrát už spousty, ale vícekrát, takže já si myslím, že pro mě to problém nebude. Takže dočkám se třeba toho, že ten gol budete slavit, nebo naopak, jak se někdy stává, že nostalgie. Každopádně pořád držím v Ostravě, nebo mám být v Ostravě, takže myslím, že to byl dobrý nápad, ale tam se nejedná, jestli to budu slavit nebo ne, tam jde o to, že prostě když ten gol dám a vyhrajem a 3 body zůstanou tady na Sigmě, tak vlastně o to nám jde. Takže